Takže čaute lidi, tady Tiger.cz a dneska tady jsem se Stepixem. Ahoj. A dneska si zahrajeme Minecraft, fejkovej. Jsme moc chudí na to, aby jsme si koupili pravej, no ale to neřešte. Jsme špatný, já jsem začátečnický youtuber, tak byl bych rád, kdybyste mi dali odběr. A mě taky. A dejte hlavně odběr i Štěpán 12.cz. A tak, jdeme hrát, no. Dejte like. Si dám, 5 lajků. dejte aspoň 5 lajků. Já si tam dám jenom tohle. A může mít hrát. Ale tady máme hnedka čuníka. Dáme mu. Já jdu hledat vesnici. Ale jsme špatný v Minecraftu, nás Ne, jsme nehejtěte. legendy. Jsme já Kari a Dream, já jsem dobrý. No, nevadí. Chceš? Já zabijem prasátko, A já tady taky vidím. který je moc těžký zabít. Taky vidím. Au! A je Ty mrtvý. vole. Ale máme slaninu. Mňam. Ale tam je kuře. Dobrý, Ale já bych já jdu hledat já bych šel spíš natěžit strom. Já jdu Tamhle je, hledat vesnice. tamhle je jeden strom. Pojďme jít vesnici. Jo, počkej, ale ať máme aspoň to, že jo. Neříkej, ty zase spadl. Ne, dobrý. Ne. Bude to asi na střídačku, neví se to jistě, nebo bude se natáčet jenom u mě, to nevíme. A možná budu natáčet na tomhle serveru i sám, takže to bude takový to a Prostě je to server pro 2 lidi, protože jsme kamarádi. ano. To je tak jediný. No, když tak uděláme nový svět, Mně se to laglo, když ty tak vole, uděláme, glitche tady do... když tak uděláme nový svět, jako, kde podívej budu se, hrát ke mně jenom do já mobilu. sám. Hej. Čum, podívej se ke mně do mobilu. Krásně. To je pěkný. A tam se podívat. ukážu ten výhled lidem. Jako ty jsi ztratil asi docela, no. Ne, nevím teda asi. Uh, Ale jdu za tebou. já jsem na kanál Dobrý souřadky. To já taky jdu. To je blbý. Já slyším skeletony. Já trošku taky. A skeleton po něj už střílí a byl tam creeper. Zdrej ke mně. Ale já nevím, kam neseš. Z té skály akorát jdi prostě Jo, už dolů. to vidím. Ale to je pěkný, tam si dáme. Vidíš mě? Já tě možná vidím. Já ne. Vidím tě. Takže tak já tady hnedka umřu, já to úplně vidím. Mě vidíš? Nevidím, ale vidím tvůj nick trošku. Tomu viděl jsem. Já si zapnu jenom souřadky a zapni se taky. Kde se zapínají? Jdi do nastavení a tam prostě akorát si najdeš souřadnice a tam Zobrazit souřadnice. kůček, video, global. Mám to. Mně to nejde. Mně nejde. Ty tady vidíte, to bude tady. Nahrze. A máš to. Vyplý. To se zaplý. Je on. Tak, souřadnice máme zaplý. Pokračovat Operátor. Já jsem na pozici 169, 96, minus 120. My taky máme. Kde seš? Počkej, kde seš ty? Já jsem 160, 68, 56. 168, 56. 160. 160. 8, tady Já si vidím. 50. Ano, taky. Ne 168, 160. Počkej, já jsem 160, 68, 56. Kde seš ty? Jsi 160, 168. Já jsem 160, 68 a 56. Jsem teda na těch souřadnicích. Počkej, já jdu někam. Počkej, ty jsi minus. OK. Jsem minus, no. Počkej, já musím jít tudy, abych byl. Já jdu na plus. Dobrý, save. Já jdu na minus. Na kolikáčkách seš ty? Tudy je minus, počkej, já jdu na plus. Kudy jdeš ty? Já teď lezu po nějaký vodě. Teďka Já lezu. už vidím tu jeskyně. Já už se přibližuju k tobě. Já už vidím tu jeskyni. A víš, že se přibližuješ ke mně? Já, protože to je ta samá jeskyně, na kterou jsi ty koukal. Jo, takhle. Nebo akorát i z druhé strany.
Tak počkej, já ti teď řeknu na souřadkách a je to na spawnu přesně. Počkej, aspoň na plus. Tak ty jsi viděl, kámo. No, neviděl. Fuj, tady je prasa, chodí. Tady je láva! A už jsem na plusko, hele. Já jsem na Půjdu 150. já půjdu nejspíš tudy. Ti řeknu. Ti hned řeknu. Já už to vidím. Už mě vidíš? Vidím tvůj nick. Jo, ty jsi tam ve vodě, tam zabíš teďka čůníka. Jo, už tě vidím, dobré. Jsme se naučili pracovat s souřadnicema. Nevím, jak jsme to udělali, ale... Jsme legendy. Tam tady je akacový ten. Máš? Balon. To bylo ne, ale... No, nebudem si nic udělat. No, já bych radši šel, protože bude noc a... Tak jdem. Zabijeme Ru. Jo, Je tam? čo na to? No, dobrý, je tam. Je na 180. Jo, jsem u tebe. Ale tak tady si zabydlíme. Jo, tak budeme tady. OK, tady je i Ruined Portal. Kam má tedy velké docela. Ten je mega velký, jde to. Máš tu bednu? Takže zatím ani jedna bedna není. Hej, nech vydáme Ruined Portal, prosím. Rozdělíme si ty věci. A tady je crafting. Já bych Ale potom bych šel zabít golema. Jo, to určitě zabijeme, rozdělíme se ty. Jo, mami. Ale mám sedlo, já Tak kámo. si půjdu ochočit asi toho. Tak já si můžu udělat asi 3 irony. Nice. Mám fireballku. Kam se to dalo? Mám zlatý jabko. Ale moc teda velká vesnice to není. A mám 11 zlatých mrkví. A jeden ohnivý. A já to malinko projdu tady. Ale já bych šel potom. Děláme si ironový krumpáč. Udělej ironový krumpáč a vytěž Počkej, tady já si to ty dám na goldy. sebe. Já si to dám na sebe. Jo, tady to je. Yes, kámo. Mám extrémně dobrou věc. Já už mám armor. Nice. Děláme si ironový. A mám i zlatý jabko a 11 zlatých. Ale já bych chtěl najít nějakého koně nebo osla. To sedlo. Vzal jsem ho. Hej, Jo, vzal si dobrý. hej, já to spamuju. Pojď se do postele a pak to tady vylutíme. Kámo, nice, tak to jsme jak lakeři. Dobrý, já už spím. No já ještě ne, tak počkej. Mají tu Tady postel. spím, já. No, nespím. Nemaj, jdi na nějakou postel, kámo, yes. A dobrý, tak vesnice ne. Já pak Vesnice ještě jsme to našli. dáme, otevříče. Tak pojď, tady je bedna. Rovnou ji můžeš otevřít. Já už jsem ji otevřel. Co v ní bylo? Sedla, počkej, chleba, počkej. semínka a nějaká Můžu dělat tráva. 2 ironový goldy. Tak to můžu dělat 2. Jo, a zabijem toho golema, že to je určitě víc. Kámo, Ruined Portal, prostě tu je. To je dobrý. Počkej, to jde po mně, kámo. Já už jsem si Ale já si jdu počkej, já si jdu dělat. Počkej, já si jdu vzít kámen, tak počkej. Hej, a rovnou si vám i i postel. Tak děláme tohle. Hej, rovnou si vám i Děláme postel. tohle. Jo, počkej. A tady mají ohrádce, kámo. Tady mají krávy. Skvělý, to jsem potřeboval vědět. No mají tady 2, tak já je zabiju. Ale tohle tady nebudeme potřebovat. No z malý stejně nic nepadá. Ale tak jakože Dáme jo. tohle. Dobrý, já si dám tady 2krát tohle. Jdeme sem. Takže. To dělám. Mám 11. Dáme si styky. Není to kova. Styky. Lidi, tohle neřešte, prosím. A co? Já jsem 56 styků. Se stává, lidi, to neřešte. Se stává. Ty 2 stydny, kámo, batáfa. Nevadí, tak máme aspoň zásobu styků. Ale máme tam bednu, takže OK. těžím. No, já jdu hitnout toho Iron Golema. Ne, ještě ho nehituj. Ne. To je, to on umře na lávu, že jo? Jo, protože jsem měl 3 hápka, ale... Naštěstí máš kam, naštěstí jsme se vyspali, že máme spawn point. Ne, abych to by stejně došel. Prosím, ať tam nic nespadlo. Fireballku mám. XPčka, armor, yes. Tam spadla ta nejdůležitější věc. Co ti tam Jo, nespadly, dobrý. Co ti tam, co si Nedá myslíš? spadlo zlatý jabko. Enchantovaný ještě k tomu. Máš enchantovaný.
No, mám 11 zlatých mrtvých. Že teďka už to nesmím. Počkej, co je na tom? Ochrana před výbuchem, takže mě to Tak, dobrý. No, jako zabije, no. Hej, já ti Styky. dám, koukej. Takže uděláme Počkej, mám 11 zlatých mrkví, tak mně to spadlo jedno Tak. zlatý jabko, to je jedno. Mám pickaxe a já si jdu udělat kameny a půjdu zavínout. Ne. Nemůžu teď, já jdu dělat. To bude lepší dělat rukou. Já ji nechci sníst. Jaký mám toho dětka? Já vezmu tohle. Ne, to jsem nechtěl. Pojď sem, Figo, pojď sem. Nemůžu teď. Těžím. Jsou kameny. A ti jako chci vyhodit trošku zlatý. Je potom, ale teďka potřebuji těžit, ať můžeme zabít golema. Tady máš 3 zlatý mrkva. Jezdík. A Bez do mého baráčku a dej mi to tam. tady to máš. Tak já to vezmu. Do svého baráčku. Je. Dám ti, OK, tady je bedna nějaká a vnízeň. No, teď to je můj baráček. Tak pojď, tak počkej. Ne, celý jsem tě nechtěl vyhodit, vrať mi je. A nemám. Teď máš u sebe ty zlatý. Nemám. Ty je nemáš u sebe. Ani jednu. Jo, já ji mám u sebe. No. Jdeme do česny. Do Se tam česny? nechám. Něco dělá reklama. Ty máš slepici? Co to To je? sedlo. To je sedla, ty máš slepice? Nevypadá tak slepice. Takže na 11. Já si tam dám svůj dřevěný klumpík. Tady máš. Tady máš. Ale a Tři, já máš- prostě dělám krumpač a nechci krumpač. No to Máš je tam jiná. 3. Nevadí, že Hej, já to hodím potom, Ukáž, počkej. My když si Máme uděláme expo. diamantový krumpáč, tak to je 1, 2, 3, 4. Aha, tady to v tom brání. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kolik tady je gold bloků? 3 gold bloky, kámo, to musíme zničit. Máš irony nebo něco? Nemám ani jeden iron. Já bych tu vlastně tady bych bydlel, tady bych to jako, Takže jo. nemám bydlet a mám tady těžit. OK, mám shotmelovu. Takže já jdu zabít golema. Tak ho zaber. A ty irony z toho si jenom Akorát já to moc neumím. To je jedno, vystav, prostě ho hitni, pojď sem, já ho hitnu. Ne, dobrý. Hitni ho, vystav Počkej, já mám, nemám nápad. kolik mám bloků. Počkej, nech toho. Nic nedělej. Tam se 3 bloky vysl. Počkej, já ti s tím taky pomůžu. Takhle? Ne, obvlášť se ho hitnu. 1, Dobrý. 2, 3 a jdem na to. Takže úplně. Nejdeš, dávaj to. Šel rukou. Nezabíš. Já rukou. Proto tady tak, já mám reklamu. Počkej, možná, jo, jedat. Počkej, já dám 3 tohle. irony jsou z něj, tak počkej. To je na meč. 2 to je 5. Ne. Kolik máme ironů? Dohromady máme No 5. tak udělej pickaxe. Pickaxe, jo, tak Jo, udělej pickaxe, kvůli Tam tomu, na, hej. ať můžeme vytěžit ty gold bloky. Ty Tady máš. rozdělíme. Tady máš 3. Díky. A já si udělám železný meč. Co udělej? A máme dohromady 27. Konec. A Dáš mi nějaký styky, prosím tě. jo, rozhodně ti dám, ale nech mám tolik, že to bez ani nenapočítám. Máš 54, že jo? 48. Tak já si tady vezmu. Máš tady ty 3 zlatý mrkve. Jo, vezmu. Já si vezmu ten pickaxe tvůj, jo. Tak mi dej něco. No, tady si vem. Všechny. Tam vem. No, počkej, ty nazbyt. Vezmu všechny styky. Okay, 24. A s tím pickaxem mám zničit ty zlato. Já si můžu udělat, tady z toho já neudělám pressure plate, to je fakt ne. 2 zlatý, hej, já si udělám Tady. 2 zlatý to. A tady to si můžu dát na... Tady máme, už mám 2 gold bloky. Yes, sir, kámo, to je taky mega dobrý. Co je dobrý. Jedna věc, to neřeš. A Neřeš, jedna mega dobrá věc. A ty ji nemáš. Železný meč jednoznačně si dávám. A ty jako nezbytný věc. budu doufat, že pod tím není láva. No. Dobrý, není naštěstí.
postele máme a tam máš, ok, já mám Ještě železný, nějaký, někde tam nahoře. kolik, 27. A tady je Počkej, bedna, kolik to bys si měl? 27 tam je, no. počkej. Se jdu vystavit nahoru, protože tam je goldblock. Stav se. Kámo, tak my máme nejlepší třeba spawn, jsme mohli dostat. Jakože tady bych to zakempil. A yes, kámo. Hej, tady mají úrodu. Tu se necháme a pak budeme mít jako neomezený zdroj jídla, jestli tak vezmem. Mám 8 zlatých mrkví, železný meč, iron, 7 ingotů, ještě 2 mi chybějí a mohl bych si udělat lopatu, ale to je zbytečné. 2 hity, nějaký maso. A hej, rovnou asi dáme vypíkat to maso. Máš někde vodu? Ale asi chcípnu nejspíš. Ukáž, kolik to je blok, kolik máš HP? Tak počkej. Já tu dělám jednoduše v podě. Počkej. Počkej, Dobrý, já už jdu dolů. tak pojď dolů. Kolik máš gold bloků? Nevím, počkej. Máme mega dobrý spawn rate. Ale mám 4 gold bloky, já jedu do scrafty. 4? Já jedu do Tak počkej, tak scrafty. 4x9. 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 To To je je, 36. no to je těžká matika. Co? Takže si udělej, Mám 36. no, udělej jich 36. A ty má, a budeme mít, Ale armor bych nedělal, protože to je zbytečný. no tak jako na začátek se to bude hodit. No jo, ale tak to jsou zbytečně potom vyhozený ty, to bych si právě radši nechal na trading s těma piglinama. Se dostanu do nedru. Tak jako udělej si aspoň třeba kalhoty nebo chestplate, prostě něco. No to asi radši ten chestplate. Abych si udělal full armor, jakoby. Podle mě to bude lepší, To si nevím. protože s piglinama se dá, kolik máš? Já mám to tak jako asi, jo. Myslím, že to se nedělá takhle. Myslím tě, běž sem. Dobrý. Kalhoty jsi udělal? Jo. Dej si je na sebe. Hej, uděláme rovnou celý armor, kašlu na to. Golden najdem. Ale počkej, ty... Kolik máš ještě to, 21? Dělám ještě to kamu. Máš tam, počkej, ty máš zlatý jablko. No. No máš? Já mám. No, to je to moje. Jsem ti, že nic nevzal. Tak tím pádem se beru ty zlatý mrkve. No počkej, já mám to jako stejně. No a kolik ti zbylo? 12. 12, tak mi to, tak 7. Tak já si udělám, Prám divně tam. No to je jedno. tak kolik máš? Tak udělej mi prosím tě tepláky. Tepláky mi udělej. No už mám jenom 5. No tepláky, uděláš tepláky? No udělal, no. Tepláky, pě- kalhoty, když tak, ale Kalhoty, to je jedno. aha, tak to je jedno. Vyhoď je a zbytek nechu. Zbytek si už necháme. Dneska mám rakovinu. Ale z 5 se může udělat ještě helma. Mám tě do toho, jo, do... Čestky, dej do čestky. A pak tady budeme spát. A A já se dám vedle tebe hned tady postavit. máš, no. Dejme, vyhodil Tak jsem. počkej, ale tak to uděláme takhle, koukej, já vytěžím. Krafťák. No, a dej ho někam do vzduchu. Ne. Tak jakože mega dobrý. Frajera, já mu zničím postel, chudáko, tak mi. Sorry, frajo, já tě rovnou takhle. A vezmu si ten crafting. A dáme ho takhle. Já si dám sem postel, no. Tak Jsem si ho postavil. nechci vedle tebe. Nechceš. Ok, a teďka bych to udělala jakože... Počkej, jsem to udělal blbě, no to je jedno. Ok, přijď. Takhle, to ho zničíme. Tak já si dám syrové maso. Ok, tak ty jsi vzal crafting. No to je jedno, dej ho takhle sem. Kamže? No, chceš. Sem takhle. Je vesničan. Zombie, zavři. Sorry, vesničan. Pojď se lehnout. V této chvíli nemůžu to odpočít, kolik se nechá. Počkej. Počkej, se běhne. Dáš mi ty tepláky. Nedal, sorry. Jo, dobrý, máme. Já mám enchantovaný brní. Zombíku, neho. Au. Chceš pomoct? Jo, já jsem docela umírám, jakože.
Au. Já mám záda, dead. No, říká se pojď vyspat. Tam vesničana Kolik máš sere. armoru? Sere vesničana, ale... Já už spinkám. Kolik máš armoru? Nevím. Nevíš? Tak teď se podívej ráno. 6, 2, 4, 5,5. No, 5,25. No, i když. 5,5. 5,5? Já mám 4. Aha. To by bylo dobrý, když uděláš ještě třeba boty, tady jsou už 4, budeme mít jeden iron. Já mám helmu, to je lepší. No, jako stojí 5. Já mám 5. No tak jo. Tak jako máme dobrý věci na start. Jaký máš meč? Já? Žádný. Máš sekírku? Tak mi udělej mi boty. Jeden a gold si necháme. To už jsem řekl pozdě. Ty jsi dělal hamy? Tak si prdel. Jsi hajzl. Dobrý věci. No, naštěstí. Někdo mi ukradl helmu. Helmu to jsme dal. Ne, boty. Tady máš boty. Tady máš boty. Díky. Teď já mám armor, kolik? Já mám 5 armor. No asi. Ty 5,5? Ale těžit kamu to. No, A ukradl armor. jsi mi pickaxe Ironový. Ironový pickaxe? No. U sebe nic nemám, u sebe jen ironový. Musíš ho mít. Nemám u sebe, koukej. Nemám nic u sebe. Tohle je železný krumpáč. Ty máš 2? Ty máš 2? Ne, mám jeden. Tak já si nechám ten kamene. Dělej, vyhoď mi ho. Dobrý, vyhodil. Ale tady já mám chleby, Tak. co nepotřebuji, já nepotřebuji ty Já jdu zase těžit. Já mám, myslím, torčku. Mám, dobrý. Ne, ty zlatý mrkve já potřebuju. Já nevím, já je nemám. Já je mám, ty tady máš. Halo, já se vezmu k sobě, ty zlatý mrkve, ty je vůbec nevyužíváš. Tak čemu já si teďka mám využít? Ty to je nejlepší, jo? No jo, ale tak čemu, když mám full? No já jo, tak já mám mega dobrý věci. Kozajsek, okay. Já bych šel hledat dál. Ne, počkej, nebo je to náhodou chytřejší udělat takhle? Pojď, vezmu si k tobě postel a pojďme cestovat. No, si dám místo vlny. Pojď, Počkej. vezmu si postel, všechny věci. No ty jako... Takže ty chceš testovat, jo? Jo, nebo je to lepší pro mě. Beru všechno, co se hodí k sobě. Hlavně pes beru k sobě. To nemáme. Tady máš tu postel. A vzal jsem si svůj fireball. Svůj schopnost. Tady je zkostlivač. Tady je zkostra. Počkej, já vlastně musím to zničit páčem. Vypadne mi to? Yes, mám Já všechno. beru tu čestu. A Počkej, tady, co je pod tím? tady zavřu. Já bych to tady šel úplně celý vylutit. No, jsme to všechno vyloučili. Já bych šel testovat. Počkej, ještě, pojď, vezmeme to jako veze úrodu. Korňá reklama. Já bych vzal ještě obilí a takovýhle věci, ze kterého padá chleba a tak. No dobrý, já už jsem nalutěný jako hodně. Já už mám, kámo, já mám jídla jako smetí. A jdu se stát, jo. Když tak pak přijď. Aha. Počkej. A tady vezmu všechno to seno. Já bych vzal zvon, ten se může hodit. Všechno jsem to sebral. Nevím k čemu, ale stejně ho beru. Jsi vzal zvono, ne? No, Já mám tak železný už ne. meč, takže já jsem jako v pohodě. Já se můžu celkem dobře bránit. Mám 5 armorů, mám polovinu. Ale asi bych udělal loďku. Nevím, proč ona plavu, kámo. Já umřu. Já se zabiju. No dobrý, pojď. Tam jsme na druhé. A tady ovce. Aha, oni jsou v sobě. OK. GG. Pojď, jdem No, lootit. počkej, tady je kráva. Jdem tam. Mám udělat tu nočku. Já plavu. Ne, já plavu, já mám rychlost. Dobrý, já už jsem na souši. Já jsem na souši a jdu hledat třeba další vesnice, pyramidu, nebo taky.
Aha. Jdeš za mnou? A jo, jdu za tebou. Tak pojď za mnou. Mhm. Já si myslím, že dobrý. A tady jsou dýně. Přidaj nám něco. Dýně vlastně není jídlo. Neděje se to moc nudy, tak se vám omlouváme. Tady jenom chodíme a hledáme. lutíme. Ale musíte se bát, potom to bude zábavnější. A tady kejkám. Jdeš těžit? Určitě. Tak dělat to trošku záživný to video. Tady je uhlí. Já jdu těžit, nebo ne těžit. A jdu pro uhlí. Já kdybyste se Tady. ptali, jak se to jmenuje, tak se to jmenuje Crafting and Building. Myslím si, že většina z nás to hraje. Má to asi 50 milionů stažení. Tak. No, jako nevím, jestli to úplně většina z vás hraje, ale Dám si syrové skopové maso. Nebo co to je? Za hovno. Dobrý. To dává jenom jeden hungry, jo? Já jsem si ubral. No nějaký maso dalším silnici. tady, ale u mě, a tady, Nahlas, no. nechcípnem na hlavu. Dobré, no jsem nazrané. Malounek jsem si dal. A teďka těžím uhlí. A teďka bych šel. Já nebudu těžit pod sebe, mám až moc dobrý věci. A znáš pravidla? No, má se těžit pod sebe. Nemá se těžit pod sebe. Takže tam je. To je gol? Nebo co to je? To není gold. Aha. Teďko tady, nevím, co je tohle. Jo, Aha, to jsou liány, nebo něco to je takového. Leona. Aha, Já jsem tak říkal, že to to, jsou goldy. to není moc, jako tady nic Já moc teď není. stojím, jo. Já teď stojím, se to seklo. Ne, teda nic moc jako není, nějaký dobrý loot. Já mám dobrý loot. A tak já takhle. A teďka se nějak dostat nahoru. To ještě to dělám. To pojelo. Aha, no. No, Já tak už to dobrý. vidím. Můžeš jako trošku někam cestovat, ale nemůžeš tak jako chodit daleko. Víš, ten jako... Když tak jako uteč, a když tak jako k tobě jako se dostanu. Ale kráva ji zabil. Vím, že jsou zadky tvoje. Ta, Má 20 sekera. nevadí. Ale není tu něco? Není tu nic. To fakt nic není, kámo, to není. Tak Hej, hned tak se připojím, tak mi řekni, kolik jsem, jo. kolik seš? Ne, kolik seš ty? Málu, ale asi. Ty jdu najít, jo. A ty se spavneš ve vesnici, myslím. Ne, Nespomínám. se spavneš tam, kde jsi. Ale já půjdu tamhle do té jeskyně, to poznám. Kolik seš? 377, 63, 512. 77. Ale kolik? 377, ok. Jako 377 bloků, jo. No já už jdu. Když vystoupíš z té jeskyně, tak potom jdeš doleva. A tamhle je spider a skeleton. Aha, ten skeleton je na spiderovi. Tak to je skvělý. Jako fakt? No, to si běž. Jo. Ty máš crafting? No já ho mám u sebe, no, jsem ho vytěžil tam. Kolik jsi? 377? Vylez z té kejvky a doleva hned. Tamhle, přesně. Já už tě vidím. Nebo nevidím, ale Já tě vidím. jsem 50 bloků od Já tebe. tě vidím. Kde seš? Kom tamhle to chce a tam je skeleton na spiderovi a já nemám jakoby nějaký dobrý loot. Klacík, no. Tím ho asi úplně nedám. Polož krafťák. Si dělám kamennou sekýrku. Polož to. Polož to. Ne, počkej, já musím najít. Nejsem rychlej. 3, 2, 1, teď lej. Vidíš. Takhle. A jedna. Ty se podívej, kolik jsem ti ubral. Nevím, kolik jsme ubral. 500 jedniček. Co máš za meč? To je železný. Aha. Počkej, já jsem chtěl udělat tohle a tohle. Dobrý. No já jdu pryč od tebe. Jsem 392 pořád. Kde seš? 193. Pojď, jak chci tam zabít toho skeletona. Tak se ho zabij. Fakt kámo, já chcípnu, ale. Nechci. A teď jen. Chcípnu. No tak pojď, ale. Musíme přezvědět.
tam nic není. Je. Tady je spider. To neříkal. Ten dostal. Ten usunul. A on zdrhal ten. Nejspíš. To si jistý. Jsem si jistý. Nic nevidím tam. Na 100% tady byl. A klidně lidi by to tady potvrdili. No, takže jo, zase tady je uhlí. Ho vytěžím. A je tady toho víc. Že? Já jdu asi zdrhat, kámo. Kolik chceš teď? 424. Furt vidím tvůj nick. Já už. Si jim dál nechoď. Já ti když Já já to jdu dál, vidím. a ti když tak pak řeknu souřadky. Ale já tady těžím teďka to uhlí. A je ho tu docela dost, jakože. Jsem 500, přesně. Kolika ty máš level? Já druhý. Já mám 3. Bych chtěla aspoň level 10. Na chvíli budu mít level 4. Já jsem 500, jo, přesně stojím na 500 blokách. Nebo teď se pohybuju okolo 500. Drž jsem mega daleko, dám si malou. Ne, dám si chléba. A já jdu za tebou, protože se stýlá. Kámo mě dal nějaký frajer. Koukám se šel. No říkám, že jsem šel 500. Jsem 500, jo, tak jsi blázen. Jsem 517. 14. A u mě zombie. Dva U mě zombie. jsou 3. Prosím tě, vystav se do vzduchu a 3. Nemůžu asi. Já jsem tady uvízl. On tam je 5 zombík. Ne, já jsem dobrý. To pryč, prosím. Jdu plavat pod vodou, kámo. A vydrž klidnou, man. A Kámo, chápeš, to ty zdrhneš zas. jdu spát. Což je úplně na můj. A protože po mně teďka střílí ten skeleton ještě. Skalda. To je hezký. To moc hezký teda není, jakože. Je schnilé maso, tak jako dám si. Mega dobrý. Kámo, já zdrhnu zase do té vesnice, nebo já nevím. Ne, zdravím. Já Už stojím, vidím tvůj nick. Vidíš mě? Já vidím tvůj nick. Tak dobrý. Aha, tam je spider kousek. Dobrý, to je jedno, vyspí se. Už dej postava spí. Dobrý. Spíme. Spinkám teď. Takže. Oblím. Jo, jsem tady. A já si jdu samozřejmě natěžit všechno to moje dřevo. Jsem tady. Samozřejmě tady na tomhle serveru nebudou mezi náma žádné hroty, nebudeme to vidět. Nic takového. What the fuck? Au. Tak já jsem se lekl. Malinko bolelo. Kolik ti ubral? Mě neubral nic. Moc ne. Mě ubral 2 srdíčka, 2,5. Já jsem se nekoukal, možná lidi budou vědět. Dobrý, jdem. Kámo, já jsem ale mám tu postav. Já nemám tu postav. Dobrý, mám. Takže, já si dám pavoučí oko. Samozřejmě mě to já haníra, dáme to poison. Tam to se hodně blbé. Já jsem to neviděla na schvál, věděl, co to dává. Co děláme jinou barvu? Já jdu. Je to se stáženo, já jsem se vracím. Já si udělám jenom barvu. Tady, postele. Já mám, to je fakt jedno, kámo. Tam je, že jako mám. Počkej, na kolik to jedno jsme není. byli? 400... Já se Chci vracím. zase někam zdrhnout. Já jsem na 390. Au! Zdraj. Máš to zlatý jabko u sebe. Nevím. Jo, já jsem se vrátil k té vesnici. No, směrem k té vesnici. Takže já jdu zdrhat jenom. Zase skoknu. Si bude lepší, když si dám zlatý jabko. Nebudu zhodnout. Dobrý. Dobrý, se hýleš. Já jsem asi už v té vesnici, no já jsem kousek od té vesnici. Ale jako ty jsi na 533 blokách. Nevím, proč furt zdrháš. Já jsem 240. Tak jsi Magor?
Zdrej ke mně, to nesmí 40. Já ti půjdu trošku naproti. Jsem se stal. Ale tady je watermelon. Jo, jsi džungli. Jak melonu? Tak to natěžíme, kámo. Ten nejlepší druhýha. To musím dát 2 schnilé masa. Teď chytím hunger. Nevidím tvůj nick, ale už má 400 oblastí. Já to taky řeknu. Já si vidím. Ano. Co chceš? Já se... 398, 62, 570. Já vidím tě. A já už bych to ukončil, ne? Nebo jak chceš ty? To je jedno. Můžem. Tak jo, jdeme to. Tak jo. Budu doufat, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a komentář. A zatím čau. Čau.